Deniso, s jakými ambicemi odjíždíte do Helsinek? S ambicemi postoupit do finále a tam bojovat o co nejvyšší příčky. Vaše poslední čtvrtka překážek vyšla výborně, ty předtím už tolik ne. Nemáte trochu obavy, že to nemáte zaběhané a že by to třeba nemuselo jít tolik, jako to vyšlo na mistrovství republiky ve Vyškově? Já doufám, že i kdybych to hodně pokazila, tak to nebude taková hrůza, že náběh na druhou nohu místa nevíde, takže se s ním potom nějak poperu. A já doufám, že už teď při mistrovství republiky jsem si to nějak zažila a půjdu to přibližně stejně, že už snad vím, jak na to. Očekáváte, jaký čas, který by byl potřeba na postup do finále? Na postup do finále já si myslím, že něco málo přes 55 vteřin. A myslíte, že to je teda, že to jste schopná zabinout kdykoliv? Já myslím, že teďkom už jo.